International Track and Field 2000 je hra na PlayStation. Asi to bude olympiáda, ale má to jenom 170 MB, takže nečekám, že to bude něco extra propracovaného. A hlavně bych si měl zapnout správný zvuk. A ten už si asi nezapnu, sakra. Zkusím to zajízdy, schválně, co to udělá. Počkat, to ještě pauznu. Přehodím jenom zvuk. To znamená tady. A jestli se to chytne. Asi se to nechytne. Nic zatím tam není. Tohle už vypadá, že by mělo mít zvuk. Slyším furt z monitoru. Když to mám ve Windowsech přeplý. No tak to musím vypnout a zapnout znova. Jo. Teď už to jde. Už mám jenom špatný sluchátka. Otočím konektorem. Teď stejně můžu otáčet, jak chci, když je tam ticho. Nejlepší by bylo, kdyby to byla ta stará olympiáda. Úplně to samý. Tak by to aspoň nebylo horší, protože cokoliv lepšího bude horší. Naladím jenom zvuk na sluchácích. Asi nenaladím prostě už. A tak příště použiju jiný sluchátka. No. Takže level, jo. A obtížnost. Tak necháme normál. Paměťová karta mě nezajímá. Ovládání. Kolečkem poběžím. A skákání trojúhelníkem. Jde to až pro 4. Co zvuky? Mono, stereo, muzika na pozadí, ta snad tam nebude otravovat při hře. Tak ji tady nechám zapnout. Ale počkat, to je na pozadí. To tam asi otravovat bude. No, uvidíme. Chci pryč. Screen to... Nejpad nebudu. To jde jenom nahoru dolů. Vibrace mě nezajímají, takže... Exit. A dáme si arkáda nebo challenge. Challenge bude určitě, jestli můžu vybrat, co chci, že jo. Za disciplíny. Díváme se. Dám si vybrat. Zemi. My tady nejsme. Tak já si vyberu něco Japonce. Tak. Píšu se. Tak. Ejeje. No jo. Takže 100 metrů. Skok do dálky. Co je tohle? Aha, skok o tyči. Ta tyč už se mu nevykreslí. No. Házení kladivem. Přitom je to koule nějaká. Házení oštěpem. Jo, zvedání činek. Co je tohle to? Skákání do vody, jo, nebo co? Nevím. Asi jo, když tady je další plavání 50 metrů. Nějaký koňský něco. Skok z něčeho na zem. 1 kilometr na kole. S
sprint, nevím, jaký je v tom rozdíl. Asi to není jeden kilometr. Kánoe. Vypadá jak ponorka sice. 100 metrů běh, fuj, to je nuda. A to už je celý, aha. No, tak to nechci. To už tohle víme, jak chci zpátky. Puste mě pryč. Já se z toho nedostanu. To musím hrát. Tak dáme skok do dálky teda. Jsem chtěl dát ten šampionát. A i když tam stejně se nikam nedostanu, že jo. Ale no, tak to pak vyzkouším, no. Takže běžím kolečkem, skáču trůhelníkem, přistávám trůhelníkem. No, je to hnusný 3D. Vypadá to docela hezky, ale i tak je to hnusný. I ta hra 2D byla hnusná. Ale aspoň to bylo pěkný, no. Musím běžet. Co je? Co dělá? Běžím. Musím mít v oko tady. Ježišmarja. Jsem nedoskočil ani do toho písku. Jsem to vzal na vejšku, no. Musím nějak rozeběhnout, sakra. Čekat, si dám takhle na dvě tlačítka. Na dva prsty. Ono se to tam nějak zpomalilo, já jsem s tím nepočítal. Já myslel, že poběží furt rychle. A proto skáču takhle moc brzo. No, ještě jednou. Takže bych se rozeběhl teďka nějak rychlejš. Se mi úplně nezdálo, nemám mačka náhodou ty dvě tlačítka. To je moc zase do vejšky. Už jsem skoro byl v písku. Teď byl dobrý odpal. Kolik mám pokusů? Myslím, že 3. Kvalifikace 7 metrů. Mám 7,6. A světový rekord skoro 9. Dobrý. Dobře, běžíme. Když on se rozeběhne. Fot málo. Teda jako málo do dálky a moc velký úhel. Krtek? Nebo co to je? Když já mám nějakého tlustého Japonce, já myslím, že byl nějaký malej, lehký a on jako nějaký velký. Ten má nějaký setrvačnost ten úhel nebo co? 5,30, to je málo. Já se nedostanu. Jo, vlastně já jsem si ji vybral, že já ji tady budu skákat, dokud se to ne... Jak dlouho to tady budu skákat vlastně? No, musím to skočit. A co pak? 45 úhel tam chci dát. Nevím, jestli je to nejlepší, ale... Furt blbě. 5,36. Kdybych dám 30 stupňů úhel, a pak to bude správně, protože to zakončím přesně jak si teď. Ne, nedám. 60 dokonce. Teď to dám. Nebudu vůbec koukat na ty čísla tam a jenom chvilku podržím úhel. A? To říkám. 7,4, to je furt málo. No, teď by stačilo se rychlejš rozeběhnout. Takže s tou rychlostí to bude asi horší. To přece víc už to nejde. Kolik? 7,16. Já to nedám, tu kvalifikaci. Nemám mačka v obě tlačítka náhodou. To je úplná blbost. Nerozčilujte mě. Tak to chtějí opravdu velký výkon, jo, s tím mačkáním. Ne, prostě víc neskočím než 7,1. To byl malej úhel, jako chápu.
To bych v šampionátu skončil hned na první disciplíně. Jsem 16, tam mají nějakou zábranu, že to dál nejde, nebo co? Nemůžu skákat furt stejně, ne? 7.12, 7.16. No, 7.67. Jsem tam. Co teď? Furt to samý. Jen tak ještě jen tak tady vyzkouším něco. Třeba křížek. Ne, čtvereček. Aha. Takže mi to neukázalo, kolik jsem skočil. 7.7 meters a tady žádný 7.7 nevidím nikde. Když mačkám obě tlačítka, tak on běží rychlejš. To mi neřekli, ale no, aspoň se mi to zdálo. A to je nemačkám střídavě, teď. 7.95. Teď je o ničem tohleto tady skákat, furt jsem tam dokola. Dáme si tady quit. Zkusíme normální hru. Tady. Japonce už nechci, dáme si... Tohle neznám, tak to si dáme. Chci mu znovu podepisovat, to by si mohlo pamatovat, ale ne. Dáme si tam A. Jak to, že si zase vybírám? Arkáda. No běhání rozhodně nechci, to je nuda největší. Tohle už jsme měli, takže dáme si skákání o tyči. A jaký v tom bude rozdíl teďka? Arkáda. Třeba stačí držet teď. Běh. Kolečko, čtvereček. Jump a vypuštění voštěpu. Teda, no, on je to takový delší voštěp, no. Vypuštění tyče. To nedopadne dobře. To táhne jak mrtvolu za sebou. Vyber si vejšku, jo, ještě. Ještě nějaký centimetry, o metry to máte zvedat. Začnu na nejnižším. Bude stačit. A on běží na špatnou stranu a potřebuje běžet doprava. Tak běžíme. Masky. Jsem skočil aspoň do žíninky. Jsem ani nečekal, jestli se mi povede. No, druhý pokus, pak mě vykopnou. Oběžím jedním tlačítkem. A potom to mám asi držet, podle mě. No, tam je nějaká tenze. Už jsem se dotknul ty tyče. To je asi jak tam drží ta tyč, ne, to tenze. To asi nějak neovládám. Tak já zkusím skočit jenom, že ťuknu. Co se stane? Ne. Nebo jo, nevím. Oni mi to ani nepředvedou. Počkej, já jsem ještě neskončil s ním. Replay nechci. Sledky. 0 bodů, všichni. Tak jsme na tom stejně. Jsem stejně dobrý jako oni. Mě diskvalifikovali. To jsem si moc nezahral. No tak to si to... Můžu. Nechci. Kolečko. Game over.
počkat. Ale mohl bych tam dát tuhle arkádu a dát ten skok, který už perfektně umím. Tam bych se někam dál dostal, tak tam by bylo vidět, co se stane. 260 kilo zvedání. Dáme arkáde. Nemusí, co je tohleto? Čína. Aha, on je to tam napsaný. Jenže, jak je to otočený, jak jsem si vůbec nevšiml, že je tam text. Co jsem to měl? Netherland. To je Nizozemí, ne? Nebo co? Kenya. To kdybych chtěl běhat, tak bych si dal Keniu. Francie, Velká Británie, Španělsko si dáme třeba. Tak a dáme si dlouhej skok. Teď jim ukážu, jak se to dělá. Poběžím oběma tlačítkama. Mě tam totiž zmátlo to, že se skáče taky dvěma tlačítkama. No. Ale nikdo mi neřekl, že když dvěma poběžím, že poběžím rychleji, než když běžím jedním. Tam si myslel, že si můžu vybrat. Ale co to? Jsem se lek, že to bude nějaký běh, že jsem tam dal něco jiného. Víš, co to je za opičáka? Nebudu to střídat, takže asi poběžím hůř, ale furt líp než s jedním možná. No to byl jenom takový rozeběh, takový zahřívání. Já bych to mohl zkusit střídat. To nevím, jestli mi vyjde. Teďka maká jako blázen. Sakra, jsem ale dobrý. 9.44. No. Tak, běž. Tam připravuje půl hodiny. No, trošku menší, 8.43. Tak, jsem na prvním, je to jasný. Replay. Tenda, jdeme dál. Výsledky, ale jako ty ostatní tam neuvidím. Oni byste nic zdržovali. Novej světový rekord jsem hnedka udělal. Jako vím, že jsem dobrý, ale zase takhle, to jsem ani já nečekal. 1400 bodů. No zrovna s takovým opičákem. No to je úplně to samý, akorát si teď vybírám jiný věci. Tohle bylo takový blbý, to se mi moc nelíbí. Dáme si házení kladivem. Ale tohle je světový rekord, takže tady budu zapsaný já. Světový rekord. Honí mi to. Já už si to nemůžu vybrat, aha. Takže až to všechno vyhraju. Nebo když mě nediskvalifikujou u všeho. Celkem z toho, tak asi to dohraju nebo něco, což se asi teda nestane, no. Takže zkusíme tady to kladivo. Já nevím, proč tomu říkají kladivo, když je to koule na tyči. To bliká, abych věděl, co mačkám. Tak 68 metrů musím hodit, když se kvalifikoval. Tam bude taky nějaký úhel nebo co? A kdy to mám hodit, nikdo neřekne. Bylo moc vysoko, zase blbej úhel. 57. Dobrý. A první pokus dobrý. Ještě víc, zaber!
Kam to ten blbec hodil? On to hodil tady do nějakého plotu. Ještě tohle mám tam sledovat. Já myslel, že to řeší on. Teď bych ještě koukal. Tamhle ta šipka asi. Kam to hodil? Mi to ani neukázali. Bylo moc dobrý, tak rovnou řekli faul, no, to je jasný. Takže já jsem to nedal. Výsledky. 78 metrů jsou normální. A dostal jsem 800 bodů. Celkem jsem na třetím. Ale jsem skončil teďka, že jo, mě vykopli. Když jsem neudělal kvalifikaci. No jo. To je tím, že mám růžovou rukavici. Tak já se připojím. Nemusím někoho jinýho. Já si nemůžu vybrat teďka už. No, tohle jsme viděli. Nejdřív si to projedu a pak budu dělat nějaký rekordy. Protože konečně házení tady tím voštěpem. Bych to potřeboval dát nějaký někam. Třeba takhle na nohu. To je to samý, akorát, že asi tady nebudu muset volit ten směr. Obečka, tohle je nějaký horší, sakra, už si to nestihnu předělat. Ale možná zase ne. Takže to nezvedlo tolik, kolik mám, 80? A hodil jsem 60. Makej. Zvedej, tak. Teď je to úplně perfektní. Jak to, že to nevidím? Jako, jak co? Co? Faul? Proč? Víc jsem udělal všechno dobře. Tak perfektně se mi to zadařilo. No konečně. Taky nevypadá zle. 92! No, jsem spokojen. To už je všechno. Já jsem asi přešláp po tom, co jsem to hodil. Takže jsem druhej. Hodil 95. Takže celkově jsem první. Tak se mi to líbí. Kvalifikoval jsem se, ale nemám světový rekord. No, zvedání činky. Rekord 262 kg. To nevidím dobře. Zase budu moc zvedat tu váhu určitě. Ježišmarja, tady jsou tři nějaký ovládání. Clean. No, ani jednomu nerozumím. Je nejdřív běhání, a potom něco a potom zase běhání. Necháme to, jak to je. Proč mám červenou činku? Já si nechci vybírat kila, já si chci vybírat barvy. Co tohle? Hráč. Hráč 2. Aha. Na to. Nejdřív to musím asi nějak v podřepu. Nebo jak oni to dělají. Ne. Teda nějž v nabradu. Asi. Takhle. No. Blbec to upustí, no. Ještě se tam motá jak ožralej. Je ti to jenom 240 kg. Dělá taky s tím. Ježišmarja, to jsou zvuky. Jak já nevím, co s tím, jestli to mám držet, nebo jenom zmáčknout, když už to zvedne.
Ne, tak asi to musím zmáčknout, protože když to nezmáčknu, tak on nedělá vůbec nic. Takže já to musím. No a pak asi musím zase makat, nebo já nevím. Aha, to známe. Připojit znova. Ještě jednou se to pokusím zvednout. Jenže tady podle mě budou věci, které nejenom, že nezvládnu dokázat, ale já nezvládnu to ani udělat. Jakkoliv. Takže síla, potom zmáčknout. A potom hned zase makat. Dělej pro boha. Ježišmarja, jsem unavený, než on to vůbec zvedne. Ne, tak já nevím, co se tady... Proč to pouští ten blb, to nevím. Tady mám prostě power. Ten mi dojede na OK a on to začne zvedat. A potom, ať dělám, co dělám, tak on prostě tu vitalitu tam nesnižuje. Jestli mám mačkat ty druhý dva. Zkusím mačkat druhý dva. Ne, to taky nepomůže. Tak zkusím držet druhý. Chcem to předtím zvedat na podbradu. Tak já nevím. Kdyby mi aspoň řekli, co mám dělat. Ukázali tady mačkej tohle, pak mačkej tamto, nebo zmáčkni tamto a mačkej zase tohle. Neřeknou, prostě mi jenom vykopnou. Tak si to nechte. Já jdu dál. No, tady to je to skákání u vody šipka, nebo co. Zase tři ovládání. A tentokrát jiný. Odstartování trouhelníkem, letění čtverečkem třeba, přistání trouhelníkem. Tápění. 3 metry. Dlouhý prkno asi. Tak. Pike, tuk, co to je? Mám spadnout na záda nebo co? Pospátku pike. Tady vůbec nikdo nic nevysvětlí. Obtížnost C. A C je jako lehký nebo těžší než A. Trik. Kvalifikace 200, nevím čeho. Napovědu nějakou. Vybrat, enter, hráč. Ne, tady člověku nikdo nic neřekne. Zkusíme tohle. Timing. No, to se mi zrovna povedlo pěkně. To je určitě lag v té hře. Tohle určitě nemělo být ono. Ale já jsem dostal nějaký body. Ej, tak znova. A tady se aspoň nemusí běžet, to je dobrý. Moment, já chci znova tohle, když... No teď, když už jsem to uměl, tak mi zase dají něco jiného. Teď už jsem počítal s lagem trošku. Tak co vyvedeš? Někde to mám mačkat, někde to mám zmáčknout. No, dostal jsem ale víc bodů. Takový spadnutí do vody. Třetí pokus. Kolik mám celkem? To mi tady někdo řekne? Mám i 200, no to nemám ještě.
Reverse Spike. Bych dal z Invert. A když já nevím, co má být cílem kurně. No to je asi jedno. D, to bude lehký. Timing. Sakra. Takže teď já to mám natočit. Mačkat rychle. Tvereček. Si myslím. Hezky. No ale teď jsem to zkazil tím, že se mi to řeklo zmáčkni. No 115. Nebo to je total. Total. Já nevím ani kolik mám skóre. To je strašný. A tohle bylo zajímavý. Bych si dal ještě jednou. Přijde to 40 bodů a oni mají 900. Já chci opakovat. Už jsem poslední. No dobře, diskvalifikovali mě, takže teď to napravím. Tak ještě jednou. Už to vím, na začátku to musím trefit na hodně, potom to musím co nejvíc otočit a potom to jenom ukončím. Já nevím, proč to není všechno na jedno tlačítko. No, asi abych to nepřemáčk. To druhýho, když nechci. Takže teď jsem na to připravený. Dejte mi to tam. Třeba tohle je úplně jedno. Pěkný. Mačkej. To bylo naprosto excelentní tohleto. Světový rekord. Sice nevím, co to bylo. 88, jo. Obtížnost 3. A hele, oni mi dali nějak hodně bodů, ne? Nebo to jsou ostatní hráči, nebo jsou to soudci, nebo co to je, sakra. 88. To dobrý nebo špatný? Ani nevím, ani to nevím, jo. Dáme si tohle třeba. Otočí, ne? No, to musím namačkat. Nevím, kdy se to objeví, musím mačkat hodinu předem. The score was 18.60 point. Point 107. Jo, takže to jsou asi... To jsou asi soudci, ty vlajky vlevo. Teď mi dali 2, předtím mi dali 10. Ten součet teda nechápu. Jsem se chtěl otočit ještě, ale to bylo asi moc. Dobře, tak zkusím tohle. Ještě čas. To měl zmáčknout asi dřív. No a zase blbě. A ještě jsem zkoušel mačka v obě tlačítka, ale jsem si vzpomněl pozdě, jsem na to nebyl připravený. Znova tohle dám. Strašně málo informací tady je. Jako... Mám mačkat v obě tlačítka najednou, nebo nemám? Mám je střídat, nebo jakkoliv mačkat? Stačí jedno? Nic mi neřeknou. Možná by to bylo v manuálu, no. Tak, první pokus. Jde to sem, dělej. Necháme tohle úplně stejný, to je jedno. Tak. Tak se mi to líbí. Jak to, že už to? Jo, obě tlačítka se jsou... Ježišmarja! Asi jsou lepší, teď jsem to nějak úplně roztočil moc. 9, ale dobrý. Předtím jsem byl lepší.
Nečekal, že to bude všechno rychlejší, i to točení a všechno. Tak. A hlavně, že to rychle začalo, já jsem se nestihl ani připravit. A ty tady čeká hodinu, když já už dávno mačkám. No, teď to vypadalo dobře. Němec mi dal 9. 175 celkem asi. I když to tál je 88. To bylo horší. To prčic, máš moc brzo, na placa, to jsem to tam hodil, no jen 5, 242 celkem. Chci replay. 878 na posledním. Celkově na prvním. Kvalifikoval jsem se, hurá. A věděl, že tohle vyjde. Padesát metrů plavání. A to bude zase mačkání jako u blbejch. 28 sekund mačkání, abych měl světový rekord. To další světový asi už v ničem neudělám. A ještě se tady bude nějak finishovat. Takže já budu nejlepší a pak nebudu umět udělat finish. Ale to vypadá krátce. Už to vypadá trochu delší. Z vejšky. Kenya. No tam má ruce jak lopaty. A bude první, to vím, to stýkení. Jsem tak dobrý, jo, že už jsem byl dávno ve vodě. Oni mi to neuznají. Kvalifikace 28 sekund. Tam budu muset asi otočit a plavat zpátky. Jak to, že to neodpočítali a rovnou dali go? Musím se nadechovat. Ani jedou bez dechu. Křivá čára mě tam rozčiluje na dně. Sakra, kde už je konec? Docházejí mi síly. Vydáme finish nějakej. Už se neotáčím, jo. To je dobře. Zpátky už bych to asi nedal. A ten finish bylo to, že jsem šáhnul na zeď. Jo. Jsem první? No ale tady se furt propadám nějak. Už jenom o 200. Vítěz. Zlato. 26 sekund. Kolik že bylo rekord? To už se zase nedozvím. Co to je tohleto za ovládání? No, teď nějaký skákání ne do vody, ale na sucho. 9 něco je svěťák. To by mohlo být podobný jako do té vody, akorát na sucho. Ježišmarjo. Tohle je zase co? Skáče se kolečkem křížkem. Nebo všema. Všema se skáče a všema se komanduje. Women's
Player one. Tak co, co po mně chcete? Zase vybrat trik. Ježišmarja, aha. Kouhelní kolečko, Ježiš, je to složitý tohleto. Nejlepší a druhý jsem mysnul. The score was 6.000 points. 6 bodů, jo. A mám jich 8. Co nějak nepochopil? Já jsem to druhý netrefil. Ale nějaký lehčí. Trojní čtvereček takhle dokola. A tam jsou jenom dvě čárky. Netrefil nic teď. Mám zase 6. 6-0. To je všechno. Skočí. Pak dělá triky a hotovo. A proč jsou tam ty dva skoky teda? Jak? Já si to nechápu vůbec. Ještě jednou, aspoň se tady nemusí běhat. Kdyby mi tam na začátku dali na výběr, jestli to chci restartovat, tak se to nemusí znova nahrávat, ale ono se to nahrává docela rychle. Akorát to zdržuje tady těma animacima. Asi dám hned to další, to bylo jednodušší. A tamhle to ukazuje symbol. Že skočím, spadnu na hlavu, pak udělám kotrmelec a vystřelím nahoru a znovu kotrmelec na zem. To mi hodně vysvětlilo. Tohle je jednodušší, ale má to víc tlačítek. Spadnu na hlavu a udělám kotrmelec na druhou stranu normálně. Tohle vůbec to nějaký podpis. Co tady to 10? To tady nevím, že nikdo. A nebo to prostě mám rychle všechno namačkat? Možná to mám nečasovat, ale všechno namačkat. Jakmile se odrazím. Protože to, ten první odraz jsem udělal dobře. Já to zkusím rychle namačkat, tady to. A je mi úplně jedno, co se tam bude dít. Čtverečkem začnu a jedu dokola. A tahle mám ty komandy, to je dobře. Počkat, nebudu... Ne. No, něco jsem udělal. 7-1-5-5. Já tomu nerozumím. Tam je pole komand. Ale přece se musím ještě před tím polem odrazit, ne? Tady je něco málo. Kolečkem se odrazí křížet. Skok, skok. Čekáte, jak bylo to ovládání? Tam se dělalo všechno vši? No, ještě jednou to zkusím. Je navíc logická hra, kde musím vydedukovat, co mám vlastně dělat. Já bych řekl, ukáže mi to teďka ještě to ovládání. Asi ne. Že nevím. Čímkoliv musím skočit, až potom namačkat to, co tam je. Tak by to mohlo být, ale je to teda hodně divný. No tohle tam stejně v životě nenamačkám, takže... Skočím a pak to namačkat. Takže skok. Všechno jsem minul. 2-0-5. No, tady snažím, jako bych nic neudělal. Ty dva trojúhelníky jsem hodil dobře, nebo co? Tak já fakt nevím.
Já vůbec ani nevidím, co ona tam dělá, protože já tady jenom zkouším něco namačkat. Dereček X. Ne, tak já si musím opravdu. Ty komandy se počítají až v tom command poli. Ale jak já se odrazím? Ten jump tam udělám jak? Jednou. Nebudu dělat jump vůbec. Prostě jenom namačkám ty speciálky. A nebo prostě jakýmkoliv to odskáču a pak musím mačkat od začátku. Tak jsem to myslel původně, no, ale nevím, moc se mi tomu nechce věřit. A možná to tak bude, no, dokonce. Že já si tam dám tohle jednodušší na mačkání. Začne se křížkem a jede se takhle dokola. Křížek, křížek a pak znova křížek, kolečko, trojúhelník, čtvereček. Jo, teď jsem dal všechny komandy. A nepovedlo se mi skočit. No to... Já to dál kvalifikaci. Druhý pokus. Dáme si zase něco menšího. Čtvereček, trojúhelník, to je na druhou stranu. Do prčic. Přeskočil jsem čtvereček. Jsem vlastně třikrát udělat čtvereček, když je na začátku. Skok čtvereček a pak čtvereček, trojúhelník, kolečko X. Ale to jich nedáme, nebo co se stalo? Jsem dokonce na prvním, jo. No tak dobrý. Jsem to... Co je? Jak to? Tak já jsem nejlepší na prvním místě a diskvalifikovaný. Znova, teď už to umím. Tak tohle jsem taky nepochopil. Mě to dá body. Jsem na prvním a diskvalifikovaný. Tak já nevím. Vy mě vyhodili jako, že mám málo bodů, tak to... Pochopím, ale že mě diskvalifikují, když jsem... Kvalifikace 8. Já jsem měl 7, ne? To proč jsem měl ale body? Já už nevím. Nevadí, dáme si tam tohle. Nebo je klasika. Takhle proti směru hodinových ručiček. Takže 3 křížky. Tak. Vůbec nevím, co tam udělala. Kdybych se taky chtěl někdy podívat. 8400. Kvalifikace 8200. Jsem se kvalifikoval. Když půjdu se nahoru někam. Křížek, čtvereček, trojúhelník, kolečko. Takže asi 3 křížky a pak jedu do kola. To prčit kolečko mi tam nezmáčklo. Ani jsem se nesíhl odrazit správně. Podívám se na replay, aspoň vidím, co se tam děje. Kočí, odrazí se jasně přes tu kozu nebo co. Neupadl jsem, všechno mi šlo. Kvalifikoval jsem se, jsem teda na druhým, na rozdíl od minule. Celkově jsem na prvním a jsem diskvalifikovaný. Mám celkem 8 teďka, on se to nějak odečetlo nebo co? Tak to dám, musím prostě se mi povíst ty 2 skoky a je to. Se to asi nějak průměruje nebo co? Což je teda divný. Se mi to jednou povede na světový rekord, tak tím druhým si to zkazím, jo, to je nějaká blbost. 8, 200 pade. Tak, kolečko, trojúhelník zpátky.
Prčic, mu to nevzalo to kolečko na začátku. Jsem tři kolečka, jsem dělal asi jenom dvě. A stejně jsem se kvalifikoval. Půjdu sem dolů. Dáme si tohle. Trůhelník. Takže třikrát trůhelník. Tak, tak, tak. V pohodě. Raz, dva, tři. No. Sice miss, miss, ale nevadí. A jsou tři. Oboje bylo nad 8250 kvalifikací. Tak mi neříkejte, že jsem zase diskvalifikovaný. Tak, kde jsem? Jsem čím dál horší, takže už jsem třetí. Čím mi to líp jde, tím jsem horší. Už ani nebudu na prvním, ne. No, ještě furt jsem. Ale už o 50 bodů. Kvalifikoval jsem se. Hurá! Jeden kilometr jízda na kole. Ježíš Maria. Minuta. Minutu budu mačkat jako pako. Tu nikam nedojedu. Mi odejde ruka v půlce. A dotlačím to kolo. Pedál a finish ještě. No, pedály zase. To je jako to plavání, jako rád, že na suchu. To po mně nechtějte. Tak pojedu sám, jo, ještě ke všemu. Já myslel, že to nikdy neodstřelej. Já jdu 60. Kvalifikace, to nejde tohleto. Rap time was 18.034 seconds. Udržovat 60. Už ji neudržu. Za to se začínám zahřívat. Kolik ještě, kde je čas do prčic? Třetí kolo. Už je mi horko. Už vím, jaký je to jezdit závody na kolech. Člověk zahřeje rychle. Ještě něco, jo, sakra, dejte mi už pokoj. Ještě nějaký finish budu muset dělat. Jsem zapomněl, nevím, co to sice je. Já už nejedu. Co? Raduje se, tak asi dobrý. Ježišmarja, to bylo hrozný. No, jsem druhej. Takže už nebudu první celkově. Ne, celkově jsem první, no, já jsem zase napřed. U 200. Kvalifikoval jsem se. Hurá. No, tak to bylo trapný. Ani nevím, ten finish jsem vůbec nepoužil. Sprint. To si děláte srandu. To si musím nechat na později, že se tady nějak jako zregeneruju. Ale počkej, už to tady moc... Už to tady pojede znova. A tam to vůbec nevím, jak mám dělat, zvedačinky a tak. Dáme si tady tu ponorku. Dobré, to bude. Ale tam je nějaká... Cože? Minuta 25. To bude ještě horší. Ale třeba se tam nebude muset pádlovat. Bude se tam muset pádlovat. Metrů. No tak to jsem úplně mrtvej. To už nikam nedvedu. Se ten Kenyan. Máčknu to. No, takže tohle bude úplně stejný, jako to plavání, akorát, že se tady děje něco jiného.
Já zase úplně stejně jsem vystřelil dřív, já si to musím dát zase tady na stůl a dělat větší kravál, protože to se ani nejde. Timing nějaký ještě ke všemu dáme. Aha, že jednou jsem to zkazil. Aha, to musím takhle, sakra, to musím střídat. Levý pravý pádlo. Tak to je lepší. Tak to jsem asi mačka, když je to úplně nahoře, pičára. Jsem poslední. Asi. Asi jo. Nevím, co ta čára je, jestli jako síla záběru, nebo... Tak já nevím, co to... Teď nemačkám nic, on si padl stejně. Červený je asi špatný. Na konci, podle mě, to má mačka. Jo, zrychluju se mi zdá. Je tam někde nějaká rychlost, ona i kdyby byla, tak já ji stejně nemůžu vidět. Ale zdá se mi, že se posunu rychlejš. A to modrý je co? To není to nějaká jako výdrž? No v tom modrým to mám zastavovat. Aha, už to chápu. A když to tam trefím, tak ono to modrý se zmenšuje. Protože už to netrefím, a když to netrefím, tak se zvětší. Aha, to chápu, no, tak to mi ale nikdo neřekne, že jo, v té hře. Tady máš pádlo a dělej, no. Nevím co ani. Znova. Chci quit. Normálně mě diskvalifikujte. Teď když už vím, jak se pádluje, tak bych něco měl dokázat. No to přijde, že to má nějaký hrozný lagy. Je to nějaký takový gumový celý. Tak. Znova. Výsledky. Dojel jsem do cíle, dostanu za to bonus. 600 bodů. Oni dvojnásobek. Není zase tak špatný, abych čekal třeba 0. Celkem bych spadnul na třetí místo. 2 minuty jsem pádloval. A teď už mi to půjde. Jak to, že když to zapnu takhle po druhý, tak už mi to ten neukáže to ovládání. Asi myslí, že už to vím. Dobrý, to nepotřebuji. Takže začíná se kolečkem. Attention, please. Jsem nějak zaváhal. Počic. No, já z té hry vůbec nic nemám a teď koukám jenom na modrou čáru. Periferně vidím, že jsem poslední. Ale už dotahuju. Takže já už nemůžu se trfat do té modrý, když ona uhejbá. Bych mohl být na úrovni s nima možná. Už možná jsem před nima. Zdá, že vedu. A oni jako nedělají červený, jak to, že oni to furt dávají v pohodě, když se to zmenšuje, furt ta čára úplně do ničeho. A oni furt jedou dál. Snad budu se podívat na záznam, protože teďka nemám šanci to vidět. Musí taky dělat červený. A jsem vepředu. Už by tam mohli dát ten cíl, ale. Jsem vyvážel kouknout na cestu. Sakra, mu přidává někdo. A je mu to prd platný. Ha, ha, ha. Uf.
Tak ze hry jsem neměl vůbec nic, koukal jsem tady na čáru. Jdeme dál. Samozřejmě první. Celkově aký první. Hezky. Zase zlepšuju. Zlatá medaile. Tak se mi to líbí. Ale světový rekord ne? To mi neřekli. No, 100 metrů běhání, ježišmarja, to mě děsí, jenom to vidím. No a to už jedeme znova. To je blbý, sakra. Já bych to chtěl dohrát, jenže jako tohleto ježdění na kole předpokládám prostě jenom poběžím. Běžení jenom poběžím, to bych dal. Skákání tohleto nevím, ale časem bych to mohl třeba nějak vychytat, že bych to trefil. Ale myslím si, že to bude těžký. Tohleto bych si myslím, že dal. Házení koulí nebo kladivem. A tady vůbec nevím. Takže jenom s tímhletím mám asi největší problém. Zkusíme teda sprint na koleno. Konfigurace. Pedal. Nahoru, dolů, finish. Co to zase je? Že já pojedu jako pako. A ještě budu dělat nějaký nahoru, dolů. Tolik prstů nemám. Ježíš, co to je? Já myslím, že normálně jenom pojedu nudně. Na tři, na jeden, jeden set, já chci jeden. Semifinals, one, final round. No, ale se tam pořádně prokruťte. Takže musím rychle. Go? Říkaj go, tak jedu. Protože nejedu 60. Minule jsem to uměl na 60. Možná bych měl jet jako takhle nahoru. To nechci překlikávat. Já to odjedu všechno tady. Dvě kola do konce. Že on vyjíždí nahoru a tím mě asi dohání, nebo co? Tím se rychlejší rozjede možná. A jedu maximálně padé, ale šere už skoro. A on 70, co dělá, je normální. Já tu jede jako pako. On zapnul nějakou jinou rychlost. Co jsem měl být? Má elektrokolo určitě, nebo co? Nejdřív šlapal poctivě a pak zapnul elektro. No to nehraju tohleto. No to jako co teďka? To můžu hrát znovu, jo. Teď budu mačkat jako pak. No tak tohle je druhý problém. No takže to nedohraju, to už to vidím. Bronze medal game. Final round. Mám mačka dvě tlačítka a do toho ještě jako další dvě. To přece není normální. A těma dalšíma dvěma podle mě jezdím nahoru dolů. No, držet ještě tohle. Jedu nahoru. Ale zase přestanu mačkat, jo. No, on se tam jezdí nějak takhle, jak se mu zachce. On jede 30, jemu to vůbec nejede. Já jsem tady nejlepší. Já zkusím mačkat dva takhle najednou. On to vůbec nejde, musím asi sem tam. Když je střídám, tak to celkem jde. A teďka on tam nakopne ten podvod. To už skoro 70 jsem to rozjel. Finální kolo. Ale už podvádí, už podvádí. A teď já jedu naplno. Archante,
Sakra. Finish. Ale nevím, co se stalo, protože jestli jsem teďka vyhrál, je to vyhraní tak dobrý, ale jestli tam byl asi nějaký pavouk další, kam pokračuju a bylo to na jeden zápas, tak by to mělo stačit. Teďka nezapnul tu druhou světelnou rychlost. I když něco tam zkoušel. 100 bodů. To je, co se to venku děje, nějaký vichr. Tak jenom tak kouknu. Něco uvidím. Neuvidím, je tma. Ale slyším, že se tam dějou hrozný věci. Jsem kvalifikovaný, to je hlavní. Sakra. Zase ulítne střecha z boudy. Přerušit. Nejít uklidit něco. Počkat, já to musím pauznout, protože nám tady ulítne barák. Je to nějaká pauza. Pauza tady. No, jsem zpátky. Venku je nějaká vichřice. Uklidil jsem křesílka, tak a zavřel jsem okno, tak když to neslyším, tak jako by to nebylo. Takže jdu házet kladivem. To bych ještě mohl zvládnout. Zkoušel jsem si tady ty druhý sluchátka ještě při té příležitosti. Jsou na part. Hraju sice dobře, ale ty kabely jsou tam úplně nechápu. A ještě ten kabel je tuhej, takže je to takový na part. Ježiš, to je zase ten s tou růžovou rukavicí. A tenhle zvuk je dobrý. To tam s tím prdnul. To je nějaký zlatý ten pohár. A zahazuju tu zlatou medaili, kterou chci vyhrát. Takhle to našteluju co nejvíc a pak to musím ještě hodit a furt přitom mačkat. Jakože jsem to hodil málo, to jo. Ale že jsem to hodil až. Jsem to vyhazoval, teď mířil ještě úplně na jinou stranu. Tak já nevím. Zkusím namačkat tady na noze. Je prostě o náhodě, kam to hodí. Musím asi házet, já nevím, půl otáčky předem. Když je to dole, jo. Kam to hodil? Když jsem to ještě nehodil. Ježíš, on si tam dělá, co chce, místo aby se sám točil. Tak to sám hází. No, ale tohle půjde, si myslím. Blbě, ale půjde. No, ale jinak, jako tam vidím disciplíny, které prostě neudělám. Kdybych se zbláznil. No, já si dám tady těch 100 metrů běhu. To mělo být jednoduchý. Běh a finish, nevím, to mám asi nějaký gesto dávat, jako roztáhnout ruce třeba, to vůbec podle mě k tý hře nemá žádný význam, jako k výhře. Sto metrů, to by mohlo být v pohodě. Ken, ještě Barbie tam chybí. On your marks. Vždycky tomu rozuměl jako one you match. One you match, get set, go. Set.
Ne, oni běží 12. Cože? Teď jsem tam zapnul druhou světelnou rychlost já. Byl jsem to já, že jo? A přitom jsem mačka úplně stejně furt. No. Tak oni asi zpomalili teda. Protože já jsem určitě nezrychlil. A hned to mají rekord, no. Takhle se to dělá. Přijdu, uběhnu, hotovo. A ty animace nemají úplně blbý. No, tak to by šlo. Potom tady máme tohle, to si myslím, že taky půjde. Tohle je trošku komplikovanější, než jsem si myslel. Tohle vůbec nevím. Že už jenom tři? Abych zkusil tohleto. To musí být jednoduchý. Jen to roztočím, pak to odpálím a hotovo. I kdybych to dělal náhodně, tak někdy se prostě musím trefit do té děury. V tom pletivu. Ale úplně blbý je, že já musím furt mačkat to točení a do toho ještě zmáčknout to hození. To je přece volovina. Tam taky netočí půl hodiny. Jsem mi sklous, prostě jsem nemohl zmáčknout a nehodil mi to, když jsem chtěl. Chtěl hodit, když byla šipka dole. To zkusím jiným prstem. Jak to? Nechápu, když to nehodil do plotu. Aha, teď to chápu, jsem přehodil ten plot. To bych ale měl dostat taky ocenění, přehodit ochranný plot. To nevyhodím ani z těch klece. Ne, musím na to logicky. Musím to roztočit. A pak zjistit, jestli když přestanu točit, když už jsem roztočený, jestli to klesá ten power. A nebo jestli klesá třeba jenom pomalu, že je to jedno. Abych to mohl načasovat to hození. Hej, nezdržuj. No klesá to. On se to odhodí sám. Protože on to může zatočit jenom čtyřikrát nebo kolikrát. Dám trošku kravál. Nic to prostě nedám. Co řve? Co to je? Najednou. Bych měl klid na hození. No to tolik nevytočím, no. Kdyby to byla soutěž v házení do plotu, tak to vyhraju. Jinde musí udělat polovinu šipek, který se tam takhle točej dokola, jak blbý. Místo, aby mi dali jednu šipku a aby mi ukazovala, kde to mám zmáčknout. To je tam vůbec nemusí dávat teďka. Stejně nevím, co znamenají. Takže já musím mačkat cik-cak. Aspoň každou zvlášť. No hoď to! Proč to nehodil? Já jsem zvednul z úhly a on motal dál.
Tak dělej pro boha. No, řvát ubí. Ježíš, to je takovej vůl. Nemám žádnou taktiku, prostě na náhodu to dělám. Proč to hází furt dozadu, ten idiot? Když to dělám náhodně, tak by to měl házet náhodou, někdy se trefit, ne? Ne, on to hází furt dozadu, furt na to samé místo. Dobře, budu to házet, když ty šipky. Konec těch šipek bude dole. A jestli to pak hodí zase doleva. Konec šipek bude dole. Nevím, co šipky znamenají, to je jedno. Když bude konec šipek dole, začnu dělat úhel. Jo, asi jsem pochopil jednu věc. Ne. On to asi hodí, když ten úhel nastavím. To je taky blbo. Já nevím, kdy to hodí. Nebo že bych měl jedním držením nastavit úhel a druhým zmáčknutím to hodit teprve. To je taky kravina. Když nastavím ten úhel dobře, tak on to hodí sám. Hraju něco a nevím vůbec jak. Moment. Proč je tamhle nula? Tady vidím vybráno nula. Co to je za kazy tady? Nějaký kazy se tady dějou. Z nějakého důvodu. No, to teďka řešit nebudu. Počkat, tak já to... Ne, já to neskryju. To vyřeším až pak, až tohle dohraju. Řeším házení zlatý koule. Šipky až budou dole. Jsem si to hodil do ksichtu, do kamery. Jsem dvakrát nastavoval úhel. Nevím proč. Asi byl blbě poprvý. Ne, on ten idiot to prostě neumí hodit dopředu. To nezná ten směr prostě. Moment, dám sem podložku od myši, to nedělá takový kravál, snad to bude lepší. No. Nebudu se rozčilovat. No, normálka. Soutěž o hodu do... O tom, kdo hodí kouli do plotu. To není. Tak to přestaň dělat. Teď na tohle vola nemám náladu. Musím si vybrat něco jiného. Ale tohle je stejně hrozný. Poslední tři věci. Jediný tohle. Má nějaký smysl, světový rekord 6 metrů. No, tady musím běžet, potom skočit a potom se to pustit. Běžet, zapíchnout. To je celá moje nápověda, jump. A co je ten jump, když tam vůbec neskáče? A jsou tady tři věci. Běžím, pak něco a pak něco. Co když vůbec neudělám jump? Zkouška. Vůbec. Jestli to tam zapíchne sám. 5.20 musím udělat. Stačí mi to. To chci. Takže poběžím si jen tak po hodičce, protože nikam nespěchám teďkrát. Jo, takže on to tam zapíchne sám. No takže já se potom jenom pustím, ne? Vždyť on udělal všechno, akorát se toho nepustil. To pořádně rozjedu. A nahoře se toho akorát pustím. A ten zase.
To byla malá rychlost, nebo co, 12 metrů za sekundu jsem běžel. Nic jiného mě nenapadá. Tak já to zkusím zmáčknout dřív, no. Jednou jenom. Jestli to něco udělá. No, a kdybych se teďka pustil, tak bych to třeba dal. To jsem asi dojel, no, protože tady ty tři věci už nedám. Tohle je blbý, že asi vím, co dělat. Ale zase je to o tom, že to musím rozeběhnout strašně rychle a pak do toho ještě se pouštět. Tohle to vůbec, to je úplně magor. To hází furt do plotu. A tady absolutně netuším taky. Takže to podle mě nemá smysl. A zkusím ještě jednou tady tu tyč. To, jako tam ještě vidím něco, že závisí na mě. Západ slunce, nebo co? Takhle vypadalo. Se mi nezdá. To už se stmívá. To tady hraju tak dlouho, že se stmívá. I ve hře. Já to rozjedu. Pak se pustím. To nic to ne, prostě rozjet nejde. Tak problém musí být v tom, že jsem se nepustil, protože jinak víc už to nerozjedu. Když místo tam ještě je. Tak to taky nevidím jako úspěšný, že by mohlo být někdy. Kdybych se třeba rozeběh úplně. A teď jsem se krásně pustil, ale to zase jo. No tak já to vidím jako konečnou tohleto. Už se setmělo, stejně všichni odešli domů. To je celý. Game over. Tři disciplíny jsem nezvládl. Zajímalo by mě sice, co by bylo pak. Zřejmě by tam byla nějaká výsledná tabulka, žádný extra věci. Ale prostě tohle to. Kdyby to nebylo udělané tak, že tady musím běhat jak pako, mačkat dvě tlačítka jako dřív na automatech, tak by to ještě šlo. Nějak, možná. By to mohlo být, jako některý tam byli tak udělaný. Že prostě, i když taky to tam bylo o tom mačkání hodně, ale pak něco třeba na přesnost, což se taky dělá blbě, tady to vypadalo tak nějak, jako, že to bylo dost zalagovaný. A nebo držet něco a pak to včas pustit a tak podobně. To bylo vlastně i v té hře na tom automatu. Když se tam skákalo skok přes tyč, ale bez tyče. Myslím. No, myslím, že bez tyče. No tak tam taky, jo. Ale tam se to taky muselo rozeběhnout. Pak jsem vyskočil a tlačítkem jsem se vlastně posouval přes tu tyč v pravý čas. No. Ale tady mi přibyla možnost replay. Jako replay těchto dvou, jo. Nevím, proč jsem na těchto dvou. A ničeho jiného. A já už se z tohohle jako nevrátím zase. Já se z toho nevrátím. Tady zůstanem. No, takže mně se na tom líbily ty animace. Jsou docela pěkně udělané. Jako grafika celkem taky dobrá. Vlastně to zpracování celkově graficky a no vlastně celkově no. Celkově docela pěkná hra.
ale ta hratelnost je tam horší. Za prvé je to založený na tom, že já tam musím jak pak omačkat dvě tlačítka. Což je strašný. A to člověk udělá párkrát a když to párkrát nedá, tak pak už to nedá vůbec. To bych chtěl vymyslet nějak líp. A ještě horší je to v tom, že často do těch dvou tlačítek, kterým musím furt běžet, ještě mám mačkat třeba další dvě. Jedno nebo dvě, nebo držet. Že mám mačkat a do toho držet ještě v pravý čas druhý a v pravý čas opustit. To je úplná blbost. Takže tohle mi tam vadilo. A potom to, že já nemám vůbec žádný informace o tom, jak se ta disciplína má hrát, co se tam má dělat vlastně vůbec. Kdy mám co mačkat. Jsem se všechno nějak tak jako odhadnout. Hlavně, že mi to tam napíše ty informace, jak se to ovládá a že tam mám nějaký finish něco. Což je podle mě úplně zbytečná věc, která se vůbec nemusí mačkat. A je to jenom nějaký frajeření na konci. Akorát mě to tam potom... Tohle mi tam jako řeknou, že si tam můžu frajeřit, ale jako kdy mám třeba co udělat, to ne. Takže tady to zvedání těch činek, to bylo úplně šílený. A přitom to může být jednoduchý, ale člověk, co nezná činky, tak prostě neví, co je, já nevím, tam ten clean, nebo co to je. A kdy a jak. A i kdyby to věděl, tak jako mám mačkat to druhý tlačítko, nebo mám držet, nebo co? Co se má dělat? Ani mi to tam nikdo nepředvede. Mi to nenapíšou, nepředvedou mi to, prostě vymyslí si to sám. No. Ale zase na tu první hru na těch automatech to prostě nemá. Je to sice hezký, jo, dobrý jsou to sporty, je to třeba i propracovanější, že je tam víc těch sportů, ale tam to bylo prostě ošklivější, ale zábavnější. Taková kreslená, úplně ošklivá grafika to byla. Tohle je jako celkem v pohodě. Dokonce bych řekl, že je nadprůměrný. No, ale prostě... Kdybych si to zahrál, v životě bych to nespustil. No a tady z toho se prostě už asi nedostanu. Tamhle vidím, že mám nápovědu, že mám dát nahoru, dolů, anebo enter. A když nechci enter, když chci zpátky, tak jako co? Ne, nejde. Ale ty animace jsou na tom asi nejlepší. No a zase tady mačkat tlačítka jako blázen. Nechci prostě tohle to. To pádlování s tou kánojí, to bylo třeba vyřešený zajímavějiš, že jsem tam nemusel jak pak mačkat dvě tlačítka najednou. Ale musel jsem to v pravej čas. Jo, takže taková disciplína se dá hrát furt dokola, protože mě odumřou prsty. Co to mělo znamenat? Jo, to byl replay, já už myslím, že jsem vyhrál bez toho, aniž bych zmáčknul. Ano. Tak takhle, kdyby byly udělané všechny ty ostatní, tak by to bylo mnohem lepší. Stejně tak jako s tím házením toho kladiva. To mi to dá prostě půl kruh šipek, který nevím, co znamenají. A to je právě ta situace, kde já musím dvěma tlačítkama mačkat a do toho ještě držet úhel. A ještě do toho koukat, jak jsem vlastně otočený. A ten úhel se nedrží v tom, že by se to jako, že bych si vybral, jak jsem natočený a teď to chci hodit. Teď by se to zastavilo a nastavil bych úhel a pak by ho to hodilo. Ne. Já začnu nastavovat úhel a ono se to furt dál ještě točí, takže úplně někam jinam. Takže já musím vlastně před tím, než to chci hodit, si tak jako v hlavě vypočítat, jak dlouho se budu ještě natáčet potom, během toho, co nastavuju ten úhel, abych to vyhodil rovně, což nevím, kudy je podle těch šipek vůbec. Takže tohle je na tom škoda. Každopádně, i kdyby to bylo takhle vymakaný, tak ta zábavnost tam podle mě není, je to prostě normální házení té zlatý koule, no, tak já nevím. Prostě ta 2D byla aspoň zábavná. No. Tohle je jenom takový jako normální. No, ale aspoň poprvé jsem hodil tu kouli. No. Takže jediné, co jsem neudělal, je zvedání činky, to vůbec, a potom to skočení o tyči, přes tu tyč. To bylo trošku jsem to jako tam to se vystřelil nahoru, ale nedal jsem to. No.
Takže tam možná, kdybych to stokrát opakoval, tak bych to nějak udělal. No a ten, zase je tam to běhání. Jo. No. Takže člověk prostě už potom nemá sílu tak rychle běhat a může se snažit jak chce a výkonnost jde jenom dolů. Takže pak to zbývá jenom to vypnout. Jako co s tím potom, no? Když už člověk na to nemá. Musí počkat do druhého dne, nebo já nevím. No, takže to byla olympiáda 2000. Nevím, jak to budu hodnotit, no, protože jako průměrná hra, nebo spíš podprůměrná, no, nevím, no, kdybych dal podprůměrnou, ještě uvidím, no, uvidím. Takže já si vrátím podložku pod myš. Tohle to vypnu. Ještě bych mohl zjistit, proč mi tamhle nevypisujou ty, ten projekt 64, proč je tam nula. Ale to zjistím až pak. Nejdřív to tady vypnu, potom to vymažu odsaď ze seznamu. Odstranit. Tak ještě je tam jednou ta hra, ale nemá tam to 2000. Podle mě... Jo, a já jsem na to koukal na disku, to má myslím ještě méně megabajtů, nějakých 70. Takže to nebude jenom, že tam budou nějaký jiný světový rekordy napsaný, ale bude to asi vypadat úplně jinak. Možná. No a já jdu teda odečíst posílení platform. Tak vylosuju jednu z nich, což bude... Tož bude Amiga. No, se nějak dere na výsluní. Takže něco s Amigy. Se bude zase naplňovat půl hodiny. Takže tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Zároveň si vybrat platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka vylosuju, až se to všechno rozjede a začne to znova reagovat. Hru s Amigy. Ještě bych si mohl zjistit, jestli venku ještě ten vichr. Jestli se mám bát, že něco odlítlo. Vítr slyším, ale vichřici už ne, takže už asi všechno odlítlo. Takže šoupneme to do losovadla. A jdu na to. Tak co pak to bude s Amigy? Operation Wolf. Operace Vlk. To znám. Bohužel to není moc dobrá hra. Každopádně já jsem tuhle hru, to je se zaměřovačem. Mám zaměřovač, běhají tam vojáci a já je střílím. Ale myslím, že na Amize to není dobrý. Já jsem si pamatuju, že jsem to kdysi někde viděl, tuhle tu hru, a vypadalo to pěkně. A pak jsem to měl, myslím, na Commodore 64, jestli to tam existuje. A bylo to dobrý. Ale od té doby, kdykoliv jsem tu hru hrál na něčem jiným, tak už to dobrý nebylo. A na té Amize to, myslím, dobrý není. Tam se to nějak nedá přežít pořádně. Tam chvíli hraju a pak prostě umřu a hotovo. A nevím, na čem všem jsem to hrál, jestli je to i na automatech, tam je to zase, nevím. Ale vím, že už nikdy to, prostě vždycky jsem si myslel, že je to dobrá hra. A od té doby, co jsem to hrál, tak to prostě dobrý moc nebylo, tak já nevím, no. A doufám, že to na tom Commodore 64 je, protože vím, že někde jsem to hrál a bylo to dobrý. Někdy kdysi úplně poprvé. No, tak nevím, no. Ale na té Amize asi to nebude, no. Až to bude vypadat hrozně. Čekaj, já se podívám ještě do Rotax, máme, jestli tam to je. Myslím, že jo. O... No, je to tam, no. Tak tam jsem to hrál.
jsem na pátém místě. No, tak to bude ta hrozná verze. Tak to nebude nic extra. No, uvidíme. No. To nebude ani dlouhý let's play, protože tam se nedá dostat dál. Leda by v tom byla nějaká nesmrtelnost. Nebo nedá. Jako já se tam nedostanu. No, tak to uvidíme příště.